připrav se kuře, jo? Protože je to od nás, vole, 200 metrů, ten Tiger Treasure Nest. Proč tam je taková zelená? Jsme v jiných vodách. Nevím. Ale klíf je od nás kousek a máme tady ten... A kousek je od nás... Nechutně zelená voda. Nechutně zelená. Nedeš nechutně zelenou vodou v sousedce na to, ať nás to nezabije. Hej, jedeš do něčeho, do zdi jedeš. Nejedu. Jo, jedeš do něčeho, já to vidím. Chill. Ty kávo. Ajdi ty, prosím tě. Hej, co to je? Nevím, po čem střílíš? No tam potom. Ať to najdu, jo. Approaching crash depth? Tože? Jak approaching crash depth? Náš crash depth je 3700 metrů. My nemůžeme hloubš? Tamhle něco prská zeleně. No, to musíme sebrat. Počkej, to je sebrat. Artefakt vlevo. To není artefakt. Ukaž. Pust mě tam. A vidíme dál mnohem těma... Jo, tamhle myslíš. My musíme doleva, ale... My jako nemáme dostatečně silnou ponožku na to, aby jsme... Nemůžeme hloubš, no. No nic, ale tak jdeme ven, pánové. Nevím, tak já to zkusím nějak asi obplavat, no, nebo něco. Stejně musíme dolů. Což mě trochu děsí, vole, ale mělo by to vyjít, protože to 227 metrů. Kolege? Jo, vidím to. Super. Podám do Rubin. No, jo, no. Padáme do hluby, už to nabíhá. My nemáme kvalitní reaktor, protože do něj... Máme, vole, jenom kdyby do něj furt někdo nezapomínal dávat články. To je pravda. Holy shit! Dobrý. To se stalo. No, skoro jsem to nevytočil. Kontakt vlevo nahoře. Něco velkýho. Jo. No, holy shit. Ježiši, to mě úplně hodilo. Hammerhead. Kde je vence? Hammerhead? Vpravo nahoře. Teď je nad náma přímo. Jo. Nahrad. Fuck. Ale tu hej. Ježiši, to pohnou to. Prdele. Nabíráme vodu trochu, no. Uvidím. Dobrý, Kizzy to spravil. Ale nevidím ho. Nevidím ten artefakt. Jakože hodně hodně. Asi smůla. Artefakt nebude. Tam je nějaký sliz pod tou vodou, tam dole, no. No jo. Já bych k němu neplaval, k tomu slizu. To bude chaluha asi. Poplaval. To bude chaluha, jasně. Oka. Tím už poplaval, no, takže... Takže jsem už chytil něco. Tam nic. Ty vole, ale já to neproplavu. Tady je nějaký prout. Kam se jdeš, jakoby špatně úplně? Nejedu špatně. Nejedu špatně, tak trochu coucháme, no. Ono to nejede úplně. Dej tam víc těch, aby jsme měli takhle víc energie. Takhle dělej. Dávám jedno jádro. Dobrý. Přepínám. Aby nepalo tak divně, víš. Manuál. Dobrý, poplavili jsme. Dobrý, můžeš to ubrat. Dávám jádro. Něco hoří. Hoříme. Jo, generátor. Vidí. Jsme bez problémů. Takže já se teďka budu plavit na zpátek. Ne, už nehozí, už to nabíhá. Vole. Já si myslím, že na to nejsme úplně vybavený. Jasný. Ale kolega, nechci tě někdo, ať můžu se ti tady zmotat.
Sedí. My nic, vole, to není náš motor, vole. Já nemůžu zarokovat kvůli tomu, jak se směju, vole. Never mind. Já se nemůžu napít, vole. Nepij. Hele, a ten totálně rozbitý motor nemá nic společného s tou kytkou. Určitě ne. Upadají ty. Ne. Dobře. Ok. Tak ne, no. A pokaždý, když tam člověk vejde k ty kytce, tak mu to zlomí nějakou kost v těle. A to tam je normálně. Kuře je v pohodě? Kuře toho, to je, kuře má očividně no. S tou kytkou dobrý vztahy. Ty jsi nechtěl, tak... Tak na sebe to dobu matuje. Ale se mnou je úplně spokojená. No, říkám, budete kytko lidi. Au. Kizí, ale za to můžeš ty z... Za všechno musí kizí. Třeba... Dobrý, tak jo. Kolege? Mhm, opravu. Jasný. Řítíme se docela rychle dolů. Já vím, opravu. Řekl bych, že dokonce v plný rychlosti se řídíme. Já taky myslím, no vole, tak opravdu jenom jako připrav se na náraz, ty vole. Mám dělat, vole, když to opravu, kurva. Oprav to. Oprav to, no, rychlejš, vole. Dělej ty lopatou. Jsem to opravil. Jo, nevypadá to, vole. Zareportoval jsem broken devices in reactor room. Tak ještě, že tak. Au. Brace for impact? No jo. A už jsem to opravil, to je dobrá. No jo, no dopadli jsme zesky na to. No. Na ten pohyblivý sráč, vole. Mhm. Který nás teď nabírá, vole. Který nám dá. Takhle ty lopaty. Lopata to opravuje. A tady pod náma bude taky artefakt. Si myslím. Koukej pod nás. Počkej, já zlevám k tomu. No. Koukám pod nás. Vidíš něco? Ne, ještě běž níž. Začínám vidět, jo tam. Elektrický. Dává výboje. Hele, kam takhle jako narazíš? Si pojedeš, dobrý. Pojde. Tak já nevím, jestli ho chceme brát, jako ten zletěřuje nás. No. Jsou to prachy, kámo. Vem si svůj super oblek a běž tam. Kizí, vole, pošli tam kizí. Nemůže všechno za tebe udělat kizí, jenom protože se ti nechce, vole. No zavolám kytku, pošli tam kizí, vole. Dochází nám kyslík. Jestli jde tomu tázku, vole. Kolege? Dochází nám kyslík. Zeším. Zeším, ty vole. Třeba, že by to oznámil? Věřil, ty vole. Třeba, tak já jsem nevěděl, že to je rozbitý. Řeším, ty vole. A můj plesknu. Pleskni můj. Takový jeli to, ty vole, ten náš udržbář, ty vole. To je naše, to je takový jeli to, ten náš udržbář, že to snad není ani možný, ty vole. Bude to vpravo dole. Dobře. Je to, no jsou všude. Jsou všude, a nikdo není, vole. Jedu nahoru, vpravo dole, jich tam úplně, fakt je jich tam úplně neskutečný mrtě. Kolega začíná hrávat. A já mám. Už jedou, vole, už jedou. Vole, pojď ty svině. Cipni. Cipni. To hnízdo? Ty vole, oni nás tlačej, vole, na ten pohyblivý čůro. Ještě jsou tu proudy. Kolege, potřebuji přetížit reaktor. Jo. Potřebujeme výkon. Výkon? Ten proud nás táhne na útes, nahoru. Super. Jo, dostávaj kotle! Dobrý, už to můžeš vyprout. Dobře. Přepínám zpátky na automat. Fuck. Kde jsou? Pravo nahoře. Ty krávo. Okej. Okay. Vstávaj! No,
Do prdele. Pohodě, úplně v poho. To je takový jako odpolední svačinka, bych si to nazval. Kolage, já nemám energii, já nemám energii v kanonech, vole. To není dobré. Dělej s tím něco. Do prdele, blíží se další swarm. Ale reaktor kolage. Jede. Kolage. A co mám dělat? Reaktor jede. Já nevím. Čaruj, vole. Čaruj, nezničil nám kanon. No právě. Nezničil, jenom nemám. Jak víš, že nemáš šťávu a... Nevím. Vím, že já nemám šťávu, vole. A máš tam munici? Jo, mám, nejsem debil. To by hlavně nesilo vůbec. Bude tady všechno jede. Já nevidím důvod, proč by ti to neměl přijel. Všude jsem. Pojď ty svině. Celer! Dobrý, a vpravo dole se k nám blíží další. U Nikolage, vole. Já jsem ti chtěl pomoct. A teď to nemám? Teďka nemám munice. Za náma jede. Ty vole, co to je? Teď už vidím, co jsi říkal. Ty červený fleky, co to je? No, nevím. Už to tam není dobrý. OK. Myslím si, že jsme v pohodě. Podáme artefakt, jeho. Víš, ono to ti musíš nabíjet ty, no. Ono to musíš nabíjet tu elektriku. A ono to vlastně můžeš nastavit tady u nich. Já jsme dostali, jo. Tady je knoflík. Proč to dal takhle k zemi, ty vole? Proč je to... Ty dráty tak hnusný. A teď běž k reaktoru. To jim to je takový žitý, ne? Ne. Jde tam? No. Mě budeš popsovat na můžku. Vidíš, jak udělal ty kabely hnusně? Proč se nedal rovně? To víš, jak by se to nastavuje? Zkoušel si tady dělat kabeláž? Jo, zkoušel, je to úplně v po... Moloch vpravo. Vpravo nahoře. To nejde do sonaru. Tam už není místo, tam už to je obsazené jiným. Moloch, naraz! No, koukám životy. Žádnej naraz. Jsme na něj moc rychlí. Kam už koloní nedělá? Ale jo, děláš, to je dobrý. Hlavně, že on nedělá nic nám. Je pomalej. To on tady má ten kruný svíš nahoře. Je to pomalej špekoun? Já zkusím obeplout. Nějaký vzduchopra... Holy shit. To je po nás. Jo. Tam běží lopata. Já ho říkali, že se nedostával. Dej mu. Já ho nevidím. Trhá. Už jede. Vidím. To se do štítu náraz. Ne. No jo. Počkej. Ty vole? Nevidím ho. No co nás tamhle je něco velkýho, to si musím zapamatovat. Jdu za ním. Ne, to, ježiš, to je živý to velký. Vpravo. Žere to molocha? Ne, projelo to molocha. Já to jo, slyším. Ne, žere to molocha. Pravo dole. Jo, druhý. Ty krava, potom mám s potom střílet. Jasně. Cherybdis. Ježíši Kriste, co to je? Utíkej! Sežral to molocha jak malinu. Utíkej, já potom nebudu střílet, já to budu jako dělat, aby se nám to nevšímalo, ale... Využijem toho, že žere molocha. Jako něco, co žere molocha jak malinu. Vole, Cherybdis, vole. Já si myslím, že jsme v pohodě. Zase nás pingnul. Charybdis nás chce, ty vole. Vole,
Ty mám druhý článek, výkon naplno. Chary bys neporaz, neporaz, ty vole, dej play výkon, dělej. Já play výkon musím zapřížit. Jinak budu klesat, přidám výkon, přidám výkon. Ne, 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 chary bys zdrhá, chary bys zdrhá. Ty krávo. Myslím si, že nezdrhá teda, ale jenom... Připravuje se na další útok, ty jede, ty vole, pravo dole. Je pod náma, je pod náma. Ty krávo. Jeďte, jeďte. Výkon zvýšen. My jedem, ty vole, my jedem. Ujíždej tomu Charybisovi, ujíždej mu. Ty vole, jede, Charybis jede, ty vole. A kde je? Kam my stojíme na místě, vole? No nemůžeme stoupat, protože nabíráme strašný vody. Ty krávo, my jsme v piči. A hodíme dole. Do prdele. Padáme, naraz, vole, naraz, vole. Ne, hasne to, vole. Hasne to. Hasím. Omdlel jsem. Omdlím. Ne, běž tam pomoct kolegovu. Já taky omdlím. Proč? Nevím. Ale tam není kyslík, že když tam hozí. Dementi, ty. Umírám. Jsem mrtvej. Ne. Jau. Ale bych to měl snad oživit, když dojedem do toho. Ty krávo! Jsme uhašený. Ty krávo. Kámo, my už asi nikam neodjedem, vole. Oh shit. Oh. Ty krávo. To nezabiješ, kámo. Dobr. My padáme úplně děsně, ty vole. Zasraný Charybis. Ty krávo. Dělej kizí, dělej něco kizí, ty vole. Dělej kizí, ty vole. Kizí, ty vole. Padáme děsným tempem, ty vole. Já potřebuji nějakou svářečku, abych to aspoň opravil. Mám se refnout z penalty, nebo počkat, až dojedu na stanici? Já mám budem další nádherný náraz. Kdyby to dáme. Oh! Ty vole, jsem udělal žíroko, prdele, ty vole. A on je obrovský. Je. Jako fakt obrovský. Ty vole, ale kolege mám... taky nemá, ty vole, plasma katr. Ale jako strašně padáte. Ty krávo, tady láva. Je to láva, no. A furt padáte. Ne, ty vole, pánové. Bylo by si s váma sloužit. Všechno je na sračku. A furt padáme a není tam žádný kdo pod náma, vole. Není, jo. Mě došel kystik, já jsem si zapomněl vyměnit. A žiješ, nebo? Jo. A ještě dlouhou dobu tam není dno pod váma. Jsem u kolegyho. Jo, teď se mi si možná narazil, jo? Jo, už. Na ale kam bys už vás má. Já myslím, že na dně jsme, já myslím, že tam praska, to no, ne, jsme. Ne, jste na dně. A to vidím, já teď můžu. Jsem u kolegyho. A co tam chceš? No kyslík potřebuju. Ne, tak řeknu ne, vole. Tak dám, vole, máš kyslík, jo. To říkám asi šestkrát, už jsem ti to říkal. No. Potřebujeme opravit tyto ty věci, vole. Pomalu stoupáte nahoru. Někde nabíráme vodu furt, ty vole. Kizí je nějaký jetej, koukni se do chatu. Kizí je hodně jetej, ty vole. Jsem mu dal zase volky. Dangerous pressure. No, to je ono, ale, musíte se dostat vejš, jinak vám bude práce. Stoupáme. Ale ještě, že se na nás vyprdnul. Jo, no. To jo, kdyby tam zůstal, tak si myslím, že konec jíhle ponorky. Do p***le. Ne, ten se v mezi neříkej, ty vole, neříkej, že to je zase on. Je to on!
je to on, ty vole. Teďka jsme se ho zbavili, ty vole. Na svině, ty vole, už je tady zase. Kolik máš života, že? Něco, vole. Hodně, mám to nejvíc. Ty vole, tady máme dílo, jak do přití. Oni teďka vykouká se ta láva, ty vole. Já jsem se snažil nás dostat co nejvíc doleva, aby jsme nepadali aspoň do hloubky. Ta láva. Ta láva je příšerná. A on taky si teď rysnul. Sráč, ty vole. Ty krávo. On si asi kousnul. Kousnul, no. Ty vole, já jsem vypadl z kusku, ty vole. No, přátelé. Bylo mi ctí. Tohle asi nerozdejcháme. Ty vole. Kde je ta svině? Spravuj motor. Oprav kyslík. Naházej tam prosím tě bomby, protože jak jsme v p***. A já se zkusím nějak vyhnout, vole, tomu kr***mi. Zkusit doprava, jakoby, no. Víc doprava, jo? No, já bych se to zkusil víc doprava. Do hajzlu, pinknul nás. Slyšel, takže jste v p***. Jde po nás, jde po nás, jde po nás. Jdeš do toho, ne, v braně. Do hajzlu! Ty krávo. Já ho slyším teda. Jo, taky slyším ho. Pravo, nahoře. Jde si kousnout, ty vole! A taky si kousnul. Taky si kousnul. Máme rozbitý kanony. Ty vole. Ještě máte svoje zbraně. No to víš, jo, ty vole. Máš pistoli, ukaž. Hajzlovi. Tak pojď ty svině. Tak pojď ty svině. Já ti ukážu, kdo je tady kapitán. Za toho hajzla. Tam pojď ty švejde. Ty kámo. Tady vykous ty vole díru. A pítu svině. Tam pojď ty švejde, ty vole. Já tě vidím, co můžeš papávat dolů, pojď ke mně, vole. Aj, já nemůžu od nás šoupe, já se nemůžu hnout. Teď tě zapasoval krsty dveře. Ty šmejde! Jo, ale pojď, já ti ukážu, kdo je tady kapitán. Ty hajzle! Oh! Ale kousnul si. Tak to je jasný, že si kousnul, ty vole, já to tady neopravím. Čo, vole, kde jsi? Klesám. This is the end. Ty vole, kde je? Už jede, vole. Vidíš, jak je velký? Je trochu velký, no. Se nedivím, že molocha sežral jak malinu. On odplaval, ale už toho nenajdeš. Najde, on si najde ho. Já se ho najdu, vole. Kizí, bylo mi čest s tebou spolupracovat, vole. Nebylo, vole, jsi demen. Sipni ty p***o. Teď to tady bude to ti opravovat. Tě budu sledovat. Jak to bude? Máš tu harpunu? Mám všechno, mám harpunu, mám SMGčko, mám kudlu, vole. Ukaž na ně veta. Ten kužel světla. Jo. Zjeme, kdy se pozvedou.